Zdarec, lidi, tady Wolf a já vás vítám u 12. dílu z Tomb Raider Anniversary. Minule jsme skončili zde, což je Kamonův chrám a my tady pokračujeme, až nemáme hotovo. A já jsem se chtěl podívat totiž ještě na jednu věc, než budeme pokračovat. A to je, že tamhle naproti se nám něco třpití a já bych to asi rád získal. Takže to zkusíme ještě jednou. Nebo by to šlo tamhle, to by asi nešlo. Jo, aha, já potřebuju totiž tamhle, už to vidím. Já totiž potřebuju tamhle se dostat na tu věc. Tady nahoru, když skočím, tak to asi nevyjde. Tady to taky nevyjde, moment. Můžu tudy. Tady, tak. A jsme tu. Jo, to je cetka. Tady bacha na tu děuru, protože se nechci úplně zabít. Skvělý. A teď můžeme pokračovat tady dolů, ale opatrně na to. Tak jsem opatrně na to, ona se mi tady zabije, holka. Tak stane se, no. Ale co, máme to sebraný nahoře, nebo ne? Pokud jo, tak je to v cajku. Je to sebraný. Tak. Já to tady radši takhle bezpečně slezu. Jo, tady je hromada písku a počkej. Myslím, že tudy můžeme normálně pokračovat. Ach, na ty zvířátka, co tady bejvají. Skvělý. Co se po nás chce? Budeme muset otáčet tady ty obrázky. Aby to korespondovalo s čím? Ne otáčet, jo. No nějak se s tím točit musí. Ale jak? Tamhle je římsa nade mnou nahoře, tamhle. Tam se půjde dát jít. S tímhle jde hnout. Akorát sem něco pustím na sebe. Doufám, že nevylezeš, kočičko. Díky moc. Tady, jo, pozor, my jsme tohle od... Jasně, chápu, takže... Tam jsou čudliky pod tím, ne pod vším teda. Tohle je jenom zásobárna, to je taky dobrý vědět. Tady taky nic není, to už by na mě vrčelo. Já si to rád vyberu. Taky nic nevrčí. Je tu něco? Lékárna? Náboje do brokovnice. To beru. To je jako, že jsem trefil kočku hned na první. Nic. Jako vůbec, to je nahoře. Strop. Nečekaně. Tady taky nic. Ale vůbec nic. Tam budou určitě ty obrázky vevnitř. Tak, zase kočíka. Hotovo.
Další náboje. Jo, chápu. Tady máme ty obrázky. Ale jenom v těch, který vysouvají tyhle ty. Tak jo. A teď mi řekni, který jsou který. Takže tady úplně vlevo není nic. Tady na té levý je nůž. Takže tady by měl být nůž. Ne, blbě, chápu, už to chápu, počkej, moment, jinak. Počkej, to je jinak. Takhle. Tenhle ten má vázu, takže ten, co má nůž, musí mít pod sebou vázu. Takže ten, co má nůž, musí mít pod sebou vázu. A teď jo, teď má, takže s tím hejbat nemusím. Dobře, s tím hejbat teda asi nemusím. Tenhle ten tam má bílou sošku a je to ten řetěz. Ten tam má bílou sošku, což je tady to. Tak, jinak tam mají nějaký domy, stromy a takové věci. Ty tady máš stany, jasně, nebo co to je. Takže ty. Ty tam musíš mít tohle. Jo? Aby to sedělo, takže takhle. Tak. A ta labuť. Nebuď labuť. Tak tam má zelený kyblik. To je tohle. Takže takhle. Tady to nesedí. Sedí to na značkách? Nesedí, tady to nesedí na značkách. Už to sedí na značkách. Konec! Škoda, jsme to nestihli minule, ale nevadí. Uložit to tutově chci. Tak. Tohle je obelisk. Pánův obelisk. Teď nám to píše vždycky. Skvělý. Takže tady máme už ty čtyři věci, které potřebuji získat. Jo, chápu. Skvělé. A co po nás bude hra chtít nadále? Tohle je docela dost přímý, ale ono něco přijde. Máme horovo oko. Potřebujeme další tři kousky a musíme se k ním nějak dostat ze stran. Tak, kde je nějaký oko, který můžu použít? Oko, koko. Tady se dá jít dolů. Nebo se dá jít naopak nahoru, tudy. Takhle jsem to úplně nechtěl. Takže to musíme zkusit znova a líp. Seš půjdu dolů. Dobrý, tak tady vylezu. Náboje za ty dík. Koukneme se, jestli tady není něco pod tou vodou. Jo, je klec a tam potom půjdeme dál. Takže teďkon tudy ne.
Tady nás strašně chtějí. Pastičky. Jej! To jsou zvuky občas, že by z toho člověk blil. Ne? Ne jo? Takže to bude na čas. A teďko někam přelíst. Tohle známe, to se rádo hejbe. To už jsem myslel, že se nechytneš. Tohle přeskočíme, nebo ne? Tady. Je bacha, tady lítají šipky. Hezký, hezký. Dobrý, tohle je docela... To bylo docela jako v pohodě jasný, nebo bylo to v pohodě, protože to bylo relativně jasný, co tady dělá. Tohle se zasune. Tak, tady to oblezeme. Tak, kam teď? Tudy. Je to tady bavilo stavět takhle velký. Doskočím sem. Budu muset. Tak, teď mi řekni. Kam dál, protože co je na druhé straně nevidím. Dobrý, hra mi to naštěstí ukáže. A teď se zabiju. Takže více rozhoupat. Doufám, že to máme uložené nějak. Jo, docela dobře. Není to taková dálka. Tady to dáme v pohodě asi. To budeme používat později. Ježíš, to jsem nechtěl. Já chtěl nahoru, holka. Ne, nechtěl bych to tady zase stříhat, teď to jsou jednoduchý skoky. To dáme. To není nic hroznýho, jenom nebejt zbrklej. Ale pěkně to přelizíš. Co ty na to? Tak. A jenom nahoru, jo? Nemačkat žádný směrový klávesy a ono to pak vyjde. Tak. Ne, ale nesmí zastavit. Dobře, tak to uděláme takhle. Rozhoupeme se. Ty pohledy, kdyby se neměnily, bych byl docela rád. No, díky. Tak, tady bude další. Hopsando. Tak. Co dál? Tady se to nevysunulo, takže tamhle. Prosím, ulož mi to, děkuju. Hele,
Lékárna vždycky se hodí. Ale bude potřebovat na druhou stranu? Nemyslím, že teď hned, ale bylo by to možná dobrý. Ono se to třeba vysune. Tak, potvoro. Tak, děkuju. Jo, tak to jsem nestih. Dobře, očíhnem to dole. Si nás tu něco nečeká náhodou. Kosti. A nějaký náboje. Dobroxny. To se hodí, protože ji používám. Dobře, takže to musí být rychlý, holka. Nebylo to rychlý. Já potřebuji, aby ses mi odrazila hned. Tak, to je vončo. Doskočíš tam? Doskočíš. Jdo. To bylo těsný. To bylo těsnější, než jsem si dokázal připustit. Tak, kudy teď? Tamhle je to zavřený a další cesta nepokračuje, tamhle je to otevřený a nevím, jak se tam dostat. Tamhle je páka, takže to je jasný. Bacha, tady se ten kus rozpadne. Tak. Páka, jasná volba. Výborně, tak dolů teď nemusíme, tam si to pozbíráme až najednou. Proč? Co to bylo, holka? Normálně tam máš ruce, těma se chytají tady ty věci, víš? No, nevím, co ti to přelítlo přes nos, ale stačilo se chytit a byl bych spokojený, víš? Tak to chodí. Tak. Ono to asi. Pojď, pojď, pojď. Já jsem věděl, že to umíš i rychle. Tak. A jdeme dál. Jejda! Dobrý, nebolelo to tak, jak jsem si myslel, že by to mohlo bolet. Myslel jsem, že to bude insta smrt. Ono, vysouvá se to nebo ne? Vysouvá. Takže prostě to zrychlit. Prostě to zrychlit. Oj, oj, oj. Jo, on tam není hák. Dobře, takže vyřešíme hned tady jednu věc aspoň. Dobrý, to máme teda otevřeno hned dole. Takhle jsem se dolů úplně dostat nechtěl, ale asi to přežiju. Už jsem to přežil, takže tak. No jo, jenže my se teď nedostaneme nahoru, že jo? Dostaneme tady. Asi bych sem stejně musel. Oh, děkuji, budou schody. Až... No, první, co budu chtít, je asi kostka. Tady, kdyby něco přišlo, tak to už přijde. Tak, bude něco tady? Bude, lékárna. Tak, co dál? Páka dole.
My ale musíme nahoru. Jo, děkuju, pěkný, pěkný, pěkný. Půjdem tam, ale jenom moment. Jasně, už vím asi, k čemu je ta kostka. Že si... Jo, tady totiž se dál nedostanu. Aha, já stejně budu muset tady nahoru, že jo? Protože tady... Se stejně nikam... Jo. Moment, nejdřív to vyřešíme tady, když jsme tady. Jednak tu jsou náboje a jednak je tu lékárna. Očko tam je, tamhle taky. Ty varo, potřebuju se já dostat tudy nahoru. Dobře. Tohle očko nepotřebuju, tady bych potřeboval se dostat sem, jo? Chápu. Tak. Já to nevylezu. Nevylezu, fakt že ne. Tak jo, co teď? Ty ses nechytla. To mi neříkej, že to tady je jenom kvůli těm... Tady nahoře, kvůli těm nábojům. Ne, tady... Já když půjdu tamhle na to... Tak pak dokážu jít dál, ne? Mám dotaz. Tady to přeskočím. Přeskočil bych! Proč to nepřeskočí, když by to šlo? Počkej moment, potřebuji já vůbec tady tudy nahoru? Je tam něco pro mě důležitýho? Já zkusím jít tudy. Ta kostka by se totiž možná dala odtáhnout až sem, a možná taky ne. Dobrý, dobrý, dobrý. Když mi bude vrávovat, tak to nevíde. Ne. A pak mi to ještě rozdrtí, pojď, pojď, pojď. Čekej, to půjde. Mám čas chvilku. Dobrý, jsme tu. Jo, takhle, to je jenom... Tak já musím zpátky. Chápu. Teď to leze ven. Tak. Taky dobrý, taky možnost. Na který jsem straně. Dobrý, na tý správný. Dobře, takže v tom případě to tady dává smysl vylíst nahoru, tam bude totiž někde nějaká další páka. A ta páka mi dá jasně najevo. Že musím. Že nahoře musíme sundat ten most. Jo, takže. Co se po mně chce, je tady to. Musíme počkat, až to vyleze, až to bude zalejzat. Asi tak. Teď. Tak, já to tady nevylezu, to je jasný. Takže. Tamhle je akorát problém, že já potřebuji se pořádně odrazit. A nebo... Já asi vím, co se po mně chce. Tohle. Tohle no, tohle se po mně chce. Tak, tady ne asi.
Tady taky ne, asi. Bych musel tam nahoru, chápu. Jo, ale nesmí mě to tady seknout. Oni tam jsou dva typy. Dobře, mám to teď uložený tady, nedá se nic dělat. Takže já si dolezu nahoru. Tak, jsme zase tady. A teďkon. Tam ten vyleze. Je tam ten rychlejší? Tam ten je rychlejší, ne? Teď vylez, zales. Nebudou spolu. Jdou spolu. Dobrý, jsme nahoře. Teď. Já potřebuju tady. A to bude zajímavý. Ne! Ono se to neuložilo. Výborně, ono se to uloží tady nahoře, takže stačilo vylízt o ten kus vejš. Co to po mně chce teď? Umřít, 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 protože potřebuji zpátky nahoru. Co, sice jsem tam mohl vyskákat, ale... Dobře. Jsme tady, docela to šlo. Tam dole je něco taky. Ale to je bonus a odmítám to brát teďko. Fajn. Fajn. Tady je vočko a kam se s ním dostanu? Tam do té... Na tu stranu. A chci tam? Asi tam chci. Nebo tam nechci. Jdu dobře? Nebo nejdu? Jdu dobře, ne? O tam teď jsem přišel totiž. To je další most. A... Tamhle jsem byl. Tamhle jsem byl. Já můžu jít zpátky. Nebo můžu jít dolů. Můžu jít kam chci, ale... Tam je ještě část, kde jsem teda asi nebyl? Nebo moment, tohle mě nějak nesedí. Tady mi to nějak neštimuje. Tady totiž... Je houpačka ještě. Naproti. Jo. A tamhle odtamtad jsem ale přišel. Ale můžu jít dolů. Ne. Takhle dolů ne. No nic. Já se můžu vrátit a vlastně přijdu tamhle spodem. Jo. Co ale taky můžu udělat je skočit dolů, jenže já bych potřeboval ještě tamhle to poslední. Ale já něco zkusím, jo. Zaplavím si. Já si teď seberu ty dvě věci. Tamhle to je zavřený furt. Uložený to je nahoře. Já totiž tady jsem schopnej to prostě přeskočit. Jo, tady máme pečeť Anubise. A tady já dokážu přeskákat. Tady, jasně, to je, tudy bych přišel, jo. Ale já když to skočím zpátky a holka se chytí, tak doskočíme sem a holka se chytí.
Máme tady i klíč i Isis. Isis. Je lékárna. Tady to je taky asi teda... Jo, tudy bych... Tudy jsme sem mohli přijít. Ale já potřebuji ten poslední most. Jednak tu jsou lékárny a náboje. A pravděpodobně musíme touhle cestou. Budeme muset jít tudy. Dobrý, máme tam prostor. Tady jsme nebyli totiž. Tak. Že jo, že jsme tu nebyli. Jasně. Tak a tady bude... Jasně, tohle jsou potvory, takže tuto věc jsme tu nebyli. To dává smysl. Tamhle nahoře na to budu muset vyskočit. A bezva! Bylo to nutný? Au. Bylo to nutný tohle? Bylo. Počkej. Nebylo. A rovno mě sežel. A tři tam jsou. No skvělý. Hele, ono to je nutný, protože já potřebuji skočit tady doprava. Počkej, bude to bez zapnutí? Nepůjde, protože tam nedoskočí prej. No. Tak jinak, holka. Dělej, dělej, dělej. Doleva nahoru. Doleva nahoru. No, ale měla ses tam chytnout. Ach jo. Tady to musí... Já totiž chci na támhle to. Tady na to se dostat. Ale jak? Tady dole se něco vysouvá, nebo ne? Počkej, počkej, počkej. Můžu já jít dolů? Ne, sem? Ne takhle! Holka, dělej to, co potřebuju, nebo umřeš. Tak. Tohle si moc nepomůžu. Můžu sem dolů, aniž bych to zapnul? Jako dolů můžu každopádně. Tady odsaď se furt dostanu nahoru. Tady odsaď teoreticky se dostanu sem. Chlapci, já bych vás rád asi vyřešil. K vás asi vyřeším. Na jednoduše. To je jeden. Jo, a na tebe nevidíme, jo? Já tě vidím, ale... Oba vás vidím. No, co čumíš? Co čumíš? No, hele. Vypadá to, že dostává rány. Nemachruj. Dobrý. Hošani, to máte za sebou. Aspoň jsem vyřešil tohle. Ale, co jsem nevyřešil, je... Průchod dál? Ale vyřešil asi.
Dobré, dělej, stávej, bo to bude bolet ještě víc. Tam to máte proplazit a pak skočit, no. Tohle je zajímavý. Dobrý, přežil jsem. Teďko musíš doleva. Dobrý. A jsme tu? Konec. To vypadá. Paráda. Skvělý, ale tudy já se nedostanu ven. To je problém. To je problém, takže já musím zpátky. A to se mi nelíbí. A to bude horší. Počkej, já tudy nechci zpátky, to načasování je špatně. Je to proti mně. To je zlý. Tam není okno, já budu muset počkat, až se to zaklapne přede mnou. Tak. Takhle nějak to musím udělat, počkat. No to půjde, ale nelíbí se mi to jako vůbec. Takhle. Dobře, vyšlo to. A teď se dostat nahoru. Tím, že jsem si nezapnul ty... Jo, bacha. Dobrá, já tady se říznu trošku. Dělej, na zemi buď. Tak. Dobrý, tím, že jsem vyřešil ty pány tady dole, nenespavnovali se noví, to vypadá. A že jsem si tady nezapnul ty kudličky, tak já budu schopnej to tady vylíst úplně na klid. A mám to hotový vlastně. Čau. Zbohem a šáteček. Co tamhle? Ale tam nepotřebuju. Asi tam je secret nebo něco takového, ale... Jojojojojoj. Ne! Špatný tlačítko. Nechtěl jsem se pustit. To věru ne. Tak. Tady to jenom proplížíme. A jsme tady. No a teď by se to mělo dole otevřít, ne? Osirisův vrubón. Paráda, takže teď už jenom uplavem. Ne, takhle. Kudy? Tudy. Kdyby tu byl proud, bylo by to fajn, ale ten tady žádný není. Sumci mi nic neudělají, že ne? Tak pojď. Žiju! Hele, kde pak to jsme? No, mám tam nějaký střihy, takže... My potřebujeme... Tady nahoru zase, že jo? Ale ono už je to vysunutý na furt. Tyhle sochy. Takže by to mělo být v cajku, ne? A teď jsme tam, kde máme bejt. Že jo, že... Ne, já se ztratil. Takže, dámy a pánové, konec jsem vystřih, protože se mi tady stalo to, že jsme prošli dvě části, které už jsme procházeli a já jsem se ztratil a došel jsem zase sem. A my musíme zpátky k tomu obelisku, takže musíme skočit znovu tady dolů. A... najít správnou cestu, ale to uděláme až příště. Pro dnešek je to všechno, já vám díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.